Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z, a jak vidíte, tak s novou hrou, která se jmenuje Samorost 3. A je to česká hra, je to hra od studia Aminita Design, kteří mají na svědomí takové klasiky jako Samorost, Samorost 2, nyní Samorost 3, Machinarium a Botanikulu. Takové klasiky, jak říkám, ani jednu z nich jsem bohužel nehrál. Ano. Aminita má na svědomí hry, které zrovna nejsou mým úplně šálkem kávy, kterou máme tady. Ale řekl jsem si, že by bylo opravdu na čase, protože skutečně jsou to hry, které nejsou tuctový, nejsou obyčejný, jsou velmi originální, velmi osobitý a rozhodně velice zajímavý. A řekl jsem si, že na čase se alespoň podívat na toho Samorosta trojku, což by měla být adventura, puzzle, hlavně příběh, hlavně hudba, zvuky a neskutečně osobitý design a styl, grafika a všechno. Pojďme na to, protože úplně si nejsem jistý, jak se tady tohle všechno ovládá. Je to úplně, teď jsem to koupil, teď jsem to stáhl, teď to hraju, takže hlavně se nemlaďte do čela, co vyvádím, protože nevím, co dělám. Tady je jaksi menu, je tady asi, jakože rozlišme to jenom takhle, v podstatě piktogramama udělaný hlasitost. Myslím, že to bude tak akorát tohle, možná to ještě stlumem uvidíme. Tohle to bude asi jako uložení, nahrání a tak dále, no uvidíme. Možná tady klikneme a zakotvíme a vypadá to, že jsme ve hře. Samozřejmě jako ten design mi říká hodně, jako je to povědomí strašně. Znám to, vídal jsem to na stránkách magazínu typu Level, Score a tak dále. Mám něco kliknout? Tady nám vylezl ten, nevím vůbec, co to je, jestli trpajzlý gnóm nebo něco takového. Skřítek možná. Možná skřítek. Šel trubku, spíš z oblohy. Spadla trubka. Jafan. Wow, tohle je prostě neskutečný. V době, kdy se předháníte. Pokud jste vývojář v tom, abyste udělali co nejlépe graficky co jako vypadající hru. Hele, kolečkem. Počkej, tak si projdeme tu druhou, ale pak se rozkecáme. Můžeme táhnout, jasně, takže ono mě to nenechá, ono mi to jenom ukazuje, aha, dobře, takže můžeme takhle táhnout, super, a kolečky můžeme oddalovat, přibližovat, výborně, a teď můžeme popojit, a pojďme tady za králíčkama, a trošku se nás boje a zalezli tady do nory, můžeme tam jít, já tyhle klikačky neměl nikdy moc rád, protože většinou jsem skončil u toho, že jsem, několik hodin prostě strávil na jednom místě a nevěděl jsem, co dál. Prostě jsem se lidově řečeno zasekl a můžu sem, tady nemůžu, tady to vypadá, že ne. Tady taky dál nemůžu. A je to úplně skvěle udělané, jak je to v podstatě, není to 2D, ale je to tak, není to 3D, není to 2D, je to takzvaný 2,5D, kdy máte něco v popředí, něco v pozadí a vy vlastně hrajete na tom té prostřední perspektivě. Můžeme jít nahoru tady, ještě sem. Nevíš, co s tím? Já taky nevím, co s tím, ale nevím. Doufám, že tam nejde zapnout čeština, nebo že tam je nastavená automaticky, protože jsem... počkej, můžeme ještě tady můžeme...
protože jsem na to samozřejmě zapomněl. Akorát pouštím výpady do očí chudákovi. Dobře, hele, půjdeme dál. Tady je nějaká ryba. Tady je ryba. Pojď sem, pojď sem. Kapr. Ve kapr. Vesmírný kapr. To hraje? Wow. Člověku až se chce... Počkej, já můžu dolů. Já můžu sem. Tady to bude fakt o tom prozkoumat všechny zákoutí, všechno, na všechno zkusit kliknout, všechno zkusit... Co to je? Tady nějaká horská koza. Brouk. To je jako... To byl nějaký obchod tohle. Hele, to je on. Co tam skákal vzádu? Pojďme tady za pánem. Můžeme s ním... Nemůžeme. Možná musíme... Možná musíme jít zpátky a pokračovat, jestli tam nebude pokračovat nějaký tutoriál, protože jsme třeba možná... Možná jsme to... Nevím. Jako vypadá to, že to je v češtině. Možná jsme to utli příliš brzy. Ten tutoriál a musíme se vrátit zpátky k tomu našemu obydlí. Tak, ještě, že tady takhle proklikat, jenom spíš tady jako jednou kliknout a on tam doběhne. Králíci zase utečou. Podívám se dovnitř. Ho, oh, to je takhle. To já jsem právě očekával, že nás to vtáhne dovnitř. Bude nová scéna, ale ono tu dělá takový průřez. Ne. Neteče voda. Možná musíme spravit vodu. Co tady? Knížka? Našli jsme knížku. Co pak se píše v knížce? Cthulhu. Obrovská chobotnice. Nevím, co je hnusnější, tohle nebo tohle. Vesmírná chobotnice. Požírá planety. To vypadá, že nějací čtyři mudrci. Mniši možná. Hráli na ty... To je ta trubka, která nám spadla. Z oblohy. Ta chobotnice se dostává až k ním. Není to ten, co byl dole? Ten opravář? S tím šrotem? On jim postavil golema. To je golem v podstatě, že jo? Tady máme šém. A tady je golem. Akorát není z hlíny, ale z kovu. A oni začarovali těma kouzelnýma trubkama šem, který vlastně do něj a vtáhli do něj duše možná. Díky čemuž ten obrovský golem ožil. Z golema se stala raketa. A zabila tuhle hroznou bestii, tohle požírače planet. Tady oslavovali. On se k ním vrátil. Vzali mu ten šém, protože už ho nepotřebovali. Splnil svůj úkol. A šem uschovali na bezpečném místě, začarovali to, aby to nikdo asi neotevřel, jenom v případě nejvyšší nouze nasedli na svoji sprchu vesmírnou vanu a odletěli. A
tady se nachází a na tom sedí nějaký mnich, který to hlídá. Tady je měsíc, tady planeta. To bude další měsíc. A pohádky byl konec. Zajímavé. Můžeme se podívat? Můžeme takhle přepínat. Můžeme přepínat pohledy. Co pak je tohle? Tady něco letí. Můžeme to přiblížit? To si píš, že to můžeme přiblížit. To je super. Ono to vydává i zvuky. Tohle to bude hodně zajímavý. A hlavně to bude hodně nadlouho. Takže se usaďte. A hezky se dívejte. Je tady ještě něco? Tady vypadá, že už nic není. Budeme přepnout pohled. Tak, podíváme se zase na tuhle stranu. Tady by mohlo něco. Hvězdy. Tady další. To jsou jednotlivý, řekněme, planety. Vesmírná tělesa. Se nachází tady v tom místním vesmíru. Je to všechno? Nebo tady je ještě něco? Ještě, že máme takovou observatoř tady. Pojď to přepnout ještě. Podíváme se sem, hele. Tady by měl být další určitě. To máme dvě, pak tam něco obíhalo kolem toho. Nějaký semínko. Jsou dvě hvězdy u sebe. Tady. To je loď. Přiblížit. To je vesmírná loď. A pluje. K čemu pluje? Kde je ten? Jsme ztratili tu planetu. Kam nám ujela? Planeta nám někam zmizela. Tady je. Ono se to asi opakuje. Schválně, jestli bude moct všechny navštívit. Tak ještě poslední tady máme. Přepni to. Šup, hezky, tak. To vypadá jak houba. Ono to všechno vypadá jak skoro houba. Jaký kameny. Houby, kořeny. No dobře, tady už nic není. To byla jenom jedna ta. Tak jo. Takže to máme 1, 2, 3, 4. Plus tady byla loď. A plus tady byl nějaký něco, co obíhalo kolem toho. Půjdeme dolů. Do postele asi. Můžeme do postele? Nám se zdají sny. Nám se zdá, jak letíme ve vesmírné lodi. Takže cestujeme, takže sníme o cestování vesmírem. Pysku, pojď se mnou, můžeš jít se mnou? Ne, ty se mi vyčuráš na strom. Aha, jasně, vidíš to. On ten tutoriál totiž neskončil. Počkej. Já to musím přetáhnout. Ne, já to musím přetáhnout a já vlastně uslyším, co se tam děje. To bychom mohli vyzkoušet na té houbě tam, co byla vzadu. To bychom tam mohli vyzkoušet, protože tam to bylo taky. Tam se objevovala
ta stejná značka. Přitáhneme. On to přehraje znova to samý. A co to je? To vypadá jak ta... To vypadá jak ta loď. To je ta loď, o který jsme snili. To je ta vesmírná loď, o který jsme... Ve který jsme cestovali. Takže tohle to může být loď. Tohle to bude vesmírná loď. Tohle je vesmírná loď. A my ji budeme muset opravit. Protože je evidentně poškozená. A budeme muset dát nějakou tu kopuli. Možná. Možná by nám s tím mohl pomoct opravář. Opravář, který byl tady dole. Můžeme se podívat dolů. Ještě jednou zkoušíme. Protože tam se ten symbol... který využijeme s tou naší trubkou tady. To je kouzelná trubka, totiž ho nedokáže očarovat. To bylo tady, že jo? Tady to bylo. Nebylo to tady? Tady to bylo. Přesně tak. To je plastová láhev. A my to budeme moct využít jako kokpit. Ne? Jo? Schválně, co se nám zobrazí. Uřízneme konec. Takže musíme najít nějaký... Budeme muset najít asi nějaký nůž. Obávám, ale že budu potřebovat jedna, dva, první část, druhá část, třetí část, čtvrtá část. Budeme dostávat úkoly asi jednotlivý. Aha. Takže budeme muset najít... Ukaž mi to ještě jednou, co potřebujeme. Protože my máme ten spodek, ten je nahoře, to víme. Jasně. A ta první, jo, jasně, ta první část se skládá 1, 2, 3 z křesla, z nějakého ovládacího, z kopule a z toho. Dobře. Budeme muset najít tyhle ty jednotlivé součásti. No, jednu máme tady, si myslím. To je ono. Druhá je tady nahoře. To vytvoří v podstatě jakoby to tělo té lodi. A teď budeme muset najít ten zbytek. Budeme muset najít nůž nebo něco, čím budeme moci. Tady nás pronásleduje. Čím budeme muset odříznout tu petláhev. Tady se dá dostat nějak dolů asi evidentně. To je to ovládací. To mě baví, že to není jenom na kliknutí, ale... OK. OK. Takže to... Evidentně ovládá výšku. A tohle to ovládá takhle. Počkej, a my to můžeme dát jenom na půl, že jo? Nebo nemůžeme? Můžeme to? A co když to dáme? To je takhle. Tak ničemu. To bude muset přejít.
Můžeme přejít na to? Nemůžeme přejít na to úplně. Kam můžeme až jít? Sem nemůžeme, počkej, jak to, že teďka tady sem nemůžeme jít? Předtím jsme tam mohli jít. A teď nastává... Jo, tady to tady má vyznačený ty aha, tady to má takhle vyznačený ty pozice. Mhm, jasně. Tak. Můžeme teď na to? Nemůžeme na to? Proč na to nemůžeme? Ani takhle? To je moc nízko. Ale v půlce už jsme to měli. A stejně jsme na to nemohli jít. Půjdem dolů se zatím podívat. Co dole? To je hloubka. Kameny se hýbají. Kameny se hýbají. A my se musíme dostat přes... přes tu lávku. Ale já na ní nemůžu ani vlíst. Tak. Takhle to bylo, když jsme přišli. My ji můžeme spustit dolů. Lehce. Což je ale evidentně furt málo, protože se tam nedostaneme. Nebo nám to vůbec... Když to dáme úplně dolů, tak je to moc zase vysoko. Tak počkej, cože tam bylo? No a to byla značka dolů, že mám mít. To nebylo jako... No, to mě poslalo sem. To bude zapeklitá hlavolamka. To bude plné hlavolamek. To bude plné hlavolamek. Skočit na to? Nemůžeme na to skočit. A co... Počkej, a co když to... On nebude skákat asi, co? Ne, to ne. Taky ne. Tak to bude něco, co si necháme asi na příští epizodu. Protože stejně už se nachýlil čas. A vyřešíme to příště. Dostali jsme se k první hádance a hnedka u první hádanky jsme se zasekli, jak už to tak bývá. Takže já se moc, já vám moc děkuji za pozornost a budu se těšit zase na příště. Tak čau.